Tráva roste jako blázen, je potřeba jí posekat. Naštěstí je ještě celá spousta majitelů pozemků, kteří se o svou louku umí postarat. Na takovou práci ale nemusí už stačit srp nebo kosa a je lépe použít malé mechanizace. Sekáním ale práce nekončí. Posekanou trávu můžeme obracet, usušit, odvést, případně můžeme zmulčovat nedopasky. Na takovou práci se nám může hodit víceúčelový stroj s hydrostatickou převodovkou. Použití hydrostatické převodovky přináší možnost plynule regulovat rychlost pojezdu vpřed i vzad, a to prakticky nezávisle na otáčkách motoru. To je důležité právě pro sečení různě vysoké trávy nebo obracení sena. Pro sečení vysoké trávy používáme bubnovou sekačku nebo mulčováč, ten nám ale trávu rozemele. Pro obracení sena používáme obracené špice. Stroj můžeme použít také na vožení nákladu nebo úklid zpevněných ploch pomocí skrnovací radlice nebo zametacího kartáče. Výměna pracovních nástavců proběhne jednoduše. Povolíme 4 šrouby, bubnovou sekačku vyjmeme, nasadíme obraceč sena a šrouby dotáhneme. Protože trávu sečeme vícekrát do roka, potřebujeme, aby strniště bylo kvalitní. K tomu nám pomáhá vysoká rychlost pojezdu a 5 dlouhých vlžů. Obraceč více neslouží jen k obracení, ale také k rozhazování a nařádkování. Nezapomeňte, že načechrané seno, jako máme tady, musíme po naložení na vozík důkladně pěchovat, abychom ho po cestě nestráceli. Na malou zahrádku se stroj nehodí, ale pokud máte větší louku, může být neocenitelný pomocník, a to i díky dvou nádržím, které vám umožní pracovat, jak dlouho chcete.